Měsíc na obloze byl obrovský a jasně zářil. Měl neobvyklou načervenalou barvu a vypadal, že je těžký a jeho váha ho táhne níž k zemi, jako by se chtěl osvěžit ve smaragdovém jezírku pod obrovským divostromem. Tu noc byl jahodový úplněk. Několik víl se sešlo na velké podestě z propletených větví pokrytých mechem, jejíž kraje byly lemovány květy. Byla to jedna z květinových teras, nacházejících se v koruně divostromu. Květinové terasy vznikají kolem poupat, která se chystají stvořit novou vílu, a tak se jejich pozice čas od času mění a staré terasy nahrazují nové. Letos se zrodily již 3 nové víly a dnes se očekává příchod poslední, protože se jedná o jediné zářící poupě na koruně divostromu. Nejblíž u velkého pupenu stojí víla s rovnými stříbrnými vlasy, které jí splývají k pasu. Na hlavě má čelenku z kapek rosy a ve vlasech zapletené skleněné korálky. Její křídla jsou světlounká se stříbrným odleskem. Je to víla Luněnka, která dohlíží na obřad květinového zrození. Kousek za Luněnkou sedí na bílých oblázcích 5 víl hudebnic, které ladnými pohyby hrají na hudební nástroje a do okolí se díky nim nese překrásná melodie. Ozývají se zde tóny větrné flétny, světluščího xylofonu, rosné harfy, listového bubínku a křišťálových zvonečků. Ostatní víly sedí, poletují anebo postávají opodál v kruhu po celém obvodu květinové terasy. Chichotají se a potichu si mezi sebou povídají. Ve větvích divostromu se dokonce schovává i skřítek mechouš, který se potají z pravé skřítčí zvědavosti, nenápadně přikradl a splynul s okolím. Luněnka začne zpívat prastarou píseň a její hlas se nese nocí. Lesní tvorové, kteří se nachází v doslechu, se začínají zvědavě rozhlížet. Ptáci, dřímající na stromech, vytahují rozespale hlavu spod křídel. Do celého okolí se nese vílin zpěv. Vytváří harmonii, která rezonuje celým lesem. Poupě se najednou začíná chvět a pulzovat jasným světlem. V tom se stane něco nečekaného. Pupen pukne a rozdělí se na 2 části a každá polovina zazáří jinou barvou. Všechny jiskřenky úžasle sledují, jak se z každé poloviny formuje malá víla. Poprvé v historii se z jednoho poupěte zrodí 2 víly. První víla se vynořila v záři pastelově zelenkavého světla. Její křídla jsou třpitivá jako ranní rosa, vlasy vlnité a jemné a sladké jako mentolová makronka. Druhá víla se objevila v jemném tyrkysovém oparu, s křídly jemnými jako měsíční svit a vlnitými pastelově modrými vlasy. Víly hudebnice dál hrají svou kouzelnou melodii a do jemného a mystického zpěvu se přidají i všechny přihlížející jiskřenky. Obě narozené víly maličko ostýchavě přistoupí k Luněnce. Luněnka se dotkne čela modré víly a řekne: Jménem měsíčního svitu a moci přírody tě pojmenovávám Šumělka. Tvým darem bude ovládat směr a šumění vody. Pak se dotkne čela zelenkavé víly a pronese: Mocí lesních tajemství a zelené magie tě pojmenovávám Ševelinka. Tvým darem bude ovládat zelenání a ševelení trávy. Na závěr dodá: Nechť vaše nové schopnosti slouží k ochraně a péči o náš les. Všechny přihlížející víly pozvednou své ruce vzhůru
a na konci prstů vytvoří drobné jiskry. Ty vyšlou k Šumělce a Ševelince, kde se spojí s jejich magickou aurou, aby jim předali část své moudrosti a magie. Vodopád jisker se snáší na nově zrozené víly, které se usmívají a přijímají dary svých sester. Šumělka a Ševelinka se chytí za ruce a dají se do veselého tanečku. Celé místo je nabité magií a štěstím a z nebe se začne snášet hvězdný prach. Jen Luněnka, nejstarší a nejmoudřejší z víl, přemýšlí, co se jim příroda snaží příchodem jejich nových sester naznačit. Zrovna nyní, když se šíří zvěsti o mizejících stínech, vybledlých květech a zvláštních zvucích deroucích se z hlubin lesa. Když víly dostatečně oslavili příchod svých sester, Šumělky a Ševelinky, blížil se svítání a tak se začaly pomalu odebírat do svých lůžek. Kde spí víly? Vysoko v koruně divostromu se houpají proutěná hnízda ve tvaru kapky. Každé je pečlivě upleteno z tenkých, pružných proutků, které vytvářejí pevný a lehký základ. Hnízdo je ve své spodní části širší a postupně se směrem nahoru zužuje. Ve spodní, nejširší části je umístěn vstupní kruhový otvor. Každá víla si tento otvor zdobí podle svého vkusu. Uvnitř košíčku je útulno. Nad něj je měkké lůžko vystlané mechem a okvětními lístky, poskytující jiskřence pohodlné místo k odpočinku. Podél stěn jsou malé proutěné poličky, kde si víla může ukládat své osobní poklady. Celý košíček je zavěšen na silnější větvi stromu pomocí pevných lián. Od zrození Šumělky a Ševelinky už uplynulo pár nocí a jejich příchod způsobil velké vzrušení mezi všemi lesními obyvateli. Luněnka pro ně nechala vytvořit zvláštní košíček, který byl nyní zavěšen na nejkrásnější větvi divostromu. Skládal se ze 2 menších košíčků, které byly důmyslně propleteny, aby vytvořili jeden větší, společný prostor. Hranice mezi oběma částmi byla tak jemná, že téměř splývala, symbolizujíc nerozlučné pouto mezi sestrami. Ševelinka a Šumělka se ve svém novém domově rychle zabydlely. Každá měla svou vlastní polovinu, kterou si začala zdobit podle svého vkusu drobnými předměty nalezenými v okolí divostromu. Ševelinka svou část vyzdobila jemnými peříčky a barevnými lístky, zatímco Šumělka drobnými zvonečky a třpitivými krystaly. Uprostřed košíčku byl společný prostor, kde společně zavěsili světélkující houby, které v noci vytvářely kouzelnou atmosféru, a na stěny umístili obrázky z pestrobarevných lístků. Šumělka i Ševelinka postupně poznávali krásy divostromu a lunina háje. Do útrop lesa se zatím nevydali. Prozkoumávání divostromu jim zabralo celé noci. Jako první navštívili vodní terasu. Zastavili ve velké rozsoše stromu, kde se zbíhá několik silných větví, a zde se nacházela oválná vodní terasa, kterou víly využívají ke koupelím a osvěžení. Terasa je mělká a voda do ní přitéká tenkým proudem po kmeni divostromu a odtéká na druhé straně. Kolem rostou vodní rostliny a květiny. V noci terasu osvětlují světlušky a světélkující houby. Pod vodní terasou, v dutině kmene stromu,
se nachází křišťálová jeskyně. Vstup je částečně skrytý za závěsem z lián. Uvnitř jsou stěny pokryté drobnými krystaly, které odráží světlo pronikající malými otvory ve stropě. Podlaha je z měkkého třpitivého písku. V jeskyni jsou větší barevné krystalové útvary a v rohu malá tůňka s čistou vodou, kolem které se nachází pár oblázků k sezení. Vzduch je zde svěží a voní po minerálech a víly zde provádějí nejtanější magické rituály. Ševalinka a Šumělka zde provedli krátké ochranné kouzlo a vydali se dál. V nižší části stromu, blízko kmene, se nachází malé prohloubení, které se proměnilo v mechovou mlžnou tůňku. Tato tůň je obklopena zeleným mechem, který vytváří příjemný měkký okraj a voda je teplá díky termálnímu prameni, který vyvěrá ze země pod stromem. Kolem jezírka rostou speciální druhy hub, které při dotyku vypouštějí vonné výtrusy. Nad jezírkem visí několik slaměných košíků naplněných bylinkami. Jiskřenky mohou tyto bylinky hodit do vody a vytvořit tak své vlastní aromatické koupele. V noci tůň jemně světélkuje díky drobným světluškám, které se usadily v okolním mechu, což vytváří kouzelnou a uklidňující atmosféru. Od mechového mlžného jezírka stoupá kolem kmene spirálovité schodiště z propletených kořenů, které spojuje všechny úrovně divostromu. Na různých místech stromu jsou vytvořeny balkóny z hub. Velké chorože slouží jako prostorné vyhlídky do lesa. Menší, barevné houby tvoří soukromá odpočívadla. Světélkující houby po celém stromě zajišťují noční osvětlení. Na některých balkónech jsou i malé zahrádky s bylinkami. Zhruba ve střední úrovni divostromu se ve velké dutině kmenu nachází kuchyňka. Když víly vstoupí dovnitř, ocitnou se v prostoru, který dýchá a pulzuje životem. Středobodem je ohnivý plamen ve tvaru rozevřeného květu. Víly zde připravují své magické pokrmy. Květ pulzuje v rytmu stromu a když víly vaří, jeho barvy tančí v souladu s jejich pohyby. Pracovní plocha je téměř po celém obvodu dutiny a tvoří velký plochý černý kámen, vyhlazený staletími používání. Nádobí a nástroje jsou mistrovskými díly skřídčího řemesla, všechny vyrobené z přírodních materiálů. Mísy a talíře jsou vytvořeny z velkých ořechových skořápek, pečlivě vyleštěných do vysokého lesku. Hrnce jsou vydlapané z tvrdých dýní a tykví, ošetřené medonožčím voskem. Lžíce a vařečky jsou vyřezané z různých druhů dřeva, každá s jedinečnou kresbou let. Nože mají čepele z ostrých kamenů a rukojeti z leštěných větviček. Struhadla jsou vytvořena z šišek s ostrými šupinami. Police a skříňky vyrůstají přímo ze stěn stromu. Jsou plné sklenic obsahujících koření, sušené bylinky i tajné a kouzelné ingredience. Vzduch v kuchyni je prosycen vůní bylin a koření a při vaření se mísí s magickou esencí ohnivého květu. Každé jídlo připravené v této kuchyni je protchnuto kouzlem a chutí lunina háje. Přímo nad kuchyní, jen o pár spirálovitých schodů výše, se rozprostírá útulná vílí jídelna. Je to otevřený prostor mezi větvemi divostromu, který plynule navazuje na kuchyni pod ním. Podlaha jídelny je tvořena širokými, plochými větvemi stromu, které jsou pokryté měkkým zeleným mechem.
Mech při každém kroku jemně pruží a vydává svěží lesní vůni. Uprostřed prostoru stojí velký stůl, který vypadá, jako by vyrostl přímo z kmene. Jeho povrch je hladký a teplý na dotek s jemně viditelnými letokruhy. Kolem stolu jsou rozestaveny překrásně vyřezávané dřevěné židle. Nad jídelnou se klene jednoduchý, ale půvabný baldachín. Je utkán z jemných pavučinových vláken, do kterých jsou vpleteny drobné lístky a květy. Baldachín propouští sluneční paprsky a vytváří na stole a podlaze krásnou stínohru. V noci se mezi vlákny třpytí drobné světlušky, poskytující jemné osvětlení. Nádobí na stole ladí s tím v kuchyni, mísy z ořechových skořápek, poháry z vydlabaných plodů a dřevěné příbory. Vzduch v jídelně je naplněn vůní lesa a aromaty stoupajícími z kuchyně pod ní. Jemný vánek, který prochází větvemi, přináší osvěžení a šumění listů vytváří uklidňující zvukovou kulisu.